Tak tady máme Marušku Tůmovou. Jako jediná snad, s kterou se dá komunikovat krásně s jejím duchem. Další Maruška, Maruška Hejzlarová. Je tu tisíce náhrobků. A máme tu zříceninu kaple. Tady se dá vlézt do krypty.
jakési. Jinak nám tady zase prší, jako vždy. Je to prostě zakleté místo. Místo bývalých chovanců na psychiatrické léčebny v Bohnicích. Prší mi na foťák. Tak, další místnost, kaple. Samé hroby pod brčálem. Jeden za druhým. A tady ještě jeden dochovalý náhrobek. Ale nemáme to už jméno.